Star tady Starida. Vítám u dalšího takového random videa. Já mám totiž Merku ještě na video na téma mýtu, tak abych neměl tři videa o tomhle za sebou, tak možná střihnu něco takového. Vidím, co z toho vypadne. Teďka vyrážím do města, ještě něco dokoupit, vrátit flašky od piva, koupit si pivo, na alko, na večer, na Pavlu stream a tak. Takže uvidíme, co z toho bude. Tak zatím zdár. Vidět, nebudu, ono prší totiž, sice dneska teplo, tak chcem vidět, ale prší, no. Chci jdu něco nakoupit, vtipný je, že papírový seznam už nahradil Skype, takže mám seznam ve Skypeu, někdy mě to napíše žena, tak budu mokrej, někdy se to tam píšu sám, takže to je taková jedna věc, no. Teď už jdu koupit baterky, hlavně ty malinký, ty mikro AAA, protože pro prcka máme dárek auto na dálkové ovládání. Takže to chce tyhle baterky. Tyjo, a teďka u Esiho jsem viděl, že si pořídil takovýho mikrodrona, to je taková ta malá věc na lítání indoor. A tyjo, to je parádní věc, protože když prcek viděl poprvý drona, to jsme byli na pláži, tak se mu to líbilo, že jo. A to už jsem si tehdy říkal, co to je za zvláštní dobu, že za nás jakoby prd byly takovýhle věci. A měli jsme jiný věci, no, měli jsme třeba mobily, že jo. A to už je pro prska mobil úplně přirozený. A teďka pro ně přirozený je i dron lítající, jo. To jsme si mi nedokázali nikdo představit, že tohle něco takového bude. Takže jsem mu hned říkal, že to je jakoby lítající robot a tak. Jakoby to byla úplně normální věc, že jo. Že na to taky skoro nikdy neviděla poprvé. Já jsem to viděl takhle maximálně na videích. No ale pro něj to je prostě lítající robot a ten mikrodron ten vypadá fakt pěkně a to by bylo dobrý. Tak když ho bude bavit autíčko, tak může dostat třeba mikrodrona, no příště. A oni jsou asi drahý, no ale to by bylo fakt super. Má to i kameru a tak. Není důvod to neudělat. Tak, baterky koupeny. Jo, já jsem říkal o těch Vánocích, že jo, jak je moc neřešíme, ale tak pro děti, pro prcka tohoto baví dárky, tak ji bude mít víc najednou. Žena dneska šla i pro nějakou větvičku aspoň, kterou si trošku ozdobíme, takže aspoň něco. Dneska už říkala, že začne pouštět žena koledy vánoční. No. Nebo zítra, že začne, tak jsem mi říkal, že, tyjo, že by mi mohla dát dárek k narozeninám, že by nemusela pouštět vánoční písničky, protože já fakt ty Vánoce za stolik nemusím, no. Takže tak. No jo, my tady v Doxech máme vlastně nový tetovací salon. Takže si říkám, jaký budu vlastenec. No ne, jak jsem mluvil dřív jednom tu másku o tetování svej, že si chci udělat další, tak s tím se asi furt počítá. Nevím kdy, to musí přijít spontánně. Tak samozřejmě mě lákají tam, kde už to mám vyzkoušený, že jo. Ale zase, když tady někdo je takhle místní v malém městě si udělá tetovací salon, tak je škoda ho nepodpořit. Takže bych do toho asi šel. Tady jsou Vietnamci, mají stánky, už to balej. Kolik je? 4 odpoledne, no, tak to už je čas. Je to koupeno, ale ne vše.
Tak uvidíme, ještě když tak zejtřek. To víte na poslední chvíli, když se něco schání. Tak když už jsou ty svátky, a prozradil jsem svůj názor na Vánoce a tak, tak můžu i říct vlastně, jak řešíme Silvestra, že jo. Protože jak se dá čekat, tak Silvestr nějak vůbec neřešíme. Neslavíme, nepřipíjíme si. Teď s malýma dětma už vůbec, jo. Mě na Silvestru štve, že to je zase prostě oslava a chastání. Jen se zase popít a dělat bordel. Teď tady ještě v Doxech samozřejmě, na Silvestr sem přijedou taky nějaký lufťáci, protože dělají bordel, střílejí ohňostroje. No a od té doby, co máme prcka, teď už dva, tak o Silvestru akorát řešíme to, aby je ty rachytle neprobudili, že? Aby z toho nebyl nějaký vyplašený. Tak letos možná prcek, jestli se zbudí, tak mu ty rachytle ukážeme, on má celá rád, že jo, ohňostroje, starší, mladší sam bude spát. No a to samý, tak psa nemáme, že jo, ale prostě i kvůli psům ty ohňostroje, jak jsou blbý a tak, je to. Nic moc, no. Pak tady bude nějaký novoroční ohňostroj, myslím, ale na to se asi taky vyprdnem. To jsou zase taky masový akce. Já ty ohňostroje jakoby nemám rád, mám ty český, protože to je všechno na jedno brdo, já už jsem jich pár viděl. A vždycky to je stejný, nějaká trapná hudba, Vangelis nebo něco. A zase takový jako defaultní, jako jo, vypadá to pěkně, ale furt je stejný. To mě by se líbilo, nějaký jakoby přehnaný ohňostroje, typu v Sydney a tak. Pak nějaký úplně, co jsem v životě neviděl, tak jako to bych se třeba podíval, ale to se můžu podívat i na videu a zažít to doopravdy, nevím, no. Takže maximálně sdílet jako s prckem, což jakoby funguje to sdílení s těma dětma, to je zajímavý, jo. To i pro ty Vánoce docela platí, protože prostě on z toho má radost, vy jste s ním, tak s ním tu radost máte taky a vlastně díky němu vidíte ty věci jakoby znovu poprvý. Jo, díky těm dětem obecně hodně věcí vidíte znovu jako poprvý, protože stačí si uvědomit, že on je vidí poprvý v životě, tak nad tím se můžete zamyslet a říct si ty vole, jaký to vlastně vidět tohleto poprvý v životě, no. Tak to platí třeba pro ty ohňostroje, to je docela fajn, ale pro cokoliv jinýho, že jo. Pro mobil třeba, když teďka ten mladší prce, když mu dá mobil do ruky, že jo, tak když už ten starší je jako závislák, tak to ten mladší musí taky, že jo. A on všechno dá hnedka do pusy, takže mu dám telefon, on hnedka vrazí do pusy, no. Takže pro něj ty první věci jsou ještě úplně jenom všechno oslintat, no, dobře, no. Ale pro ty starší děti, myslím, no, tak jasně, chápeme. Tak jo, něco jsem dělil. Pár věcí jsem natočil, tak si aspoň pohraju s editem dneska večer. A vyplivnu to ven a o tom mýtu ještě něco teda natočím, no. Jak jsem říkal, no, že chci zrecyklovat ty prezidentský kandidáty, jak se k tomu vyjádřili, tak tomu je co říct a pak ještě něco dalšího. Tak, uvidíme. Takže to je teďka pro teď všechno. Já si jdu ještě koupit nějaký to pivo a uvidíme se u dalšího videa. A nebo u Pavla večer na streamu. To vydám až potom stejně. Tak si mějte a čau. Tak nakonec ještě jeden vstup. Všiml jsem si, že ty záběry, když jsem točil zepředu, tak jsou možná rozmazaný. A tak jestli je použiju, tak sorry za to, aspoň vidíte, jak to vypadá. Když člověk vidí blbě na dálku, tak se vám zprostředkoval pohled takového člověka, který jako blbě vidí. Takhle to přesně vypadá rozmazaně. Tak, dar.